Dámy a pánové, našimi dalšími hosty jsou Anna Lucie Helešic a Terezie Kučerová. Obě dvě dámy, které teďko přišly, dělají společně, že jo? Mm-hmm, je to tak. Na Instagramu nebo je to i ve? Na Instagramu. Na Instagramu. Vlastně Instagram týkající se smaženého sýra a jeho hodnocení v celé republice. Je to tak. Je to takový top sýr Instagram. Jo, tak. Teda top smažený sýr. Ano. Smažený. A kolik tam máte tak zhruba těch ohodnocených sýrů? Přes tisíc. Přes tisíc. A kdo je nahoře, tak plus minus, kde to vede? Tak záleží, jestli chcete v Praze, nebo... Kde chcete, no. Já myslel tak celkově. To celkově? Není jako národní vítěz. Je, tak to nemáme národní. Ne. Nemáte. Ne. A oni to posílají lidi, že jo, to hodnocení? Jo, je to od lidí pro lidi. Od lidí pro lidi. No tady jste přinesli vzorky, čili... No, to máme pro vás, abyste si udělal takový testí, které my si otestujeme vás, jak jste na tom s hodnocením smaženého sýra. No. Mm-hmm. Jo, ale tak ono, smažený sýr je fenomén, že jo? To je pravda. Druhá věc je, že vy sami to taky teda se toho účastníte, ty ankety? Jakože napíšete... Jako jestli ho jíme? No, že jestli tam napíšete svoje hodnocení. Jo, taky. Když uděláme nějaký ten třeba top ten v Praze, tak vždycky je to o tom, že my jdeme vyzkoušet ten smažák první, než to tam jako dáme. Takže když máme nějaký kvalitní hodnocení a dáváme ho dál, tak je to o tom, že to jdeme ochutnat my dvě. Ochutnat, ale tak to ono každému chutná taky trochu něco jiného. No, je to tak, je to tak. Jo. A je tam nějaký vývoj ve smažáku? Jako myslím, přílohy třeba. Je v tom veliký, veliký vývoj. Jo, co se děje? No tak třeba klasický Ajdam 30 už je trošku za zenitem a... Ajdam 30? Ne, opravdu, no, fakt jo. No. Předehnala ho Gouda. Nahoru? Gouda ho předehnala. Gouda? Ajdam je socialistická záležitost, víceméně dá se jo. říct. Čili Gouda je teďko nahoře jako... A pokud je o přílohy a to, tak to taky se s tím zaobíráte, jestli hranolky nebo taky, krokety tak. nebo co? Ale jak jsou jako lidi, každý má jinou chuť, tak... Ale to je to ta podstata, ne? Je to takový doplněk. Důležitá je. Smažáka, no, tatarka, ne? Tatarka. No a tatarka, to je klíčová věc. Je to velmi no to klíčová věc. Že jo? No, určitě. To jste úplně zvážnila, no. No, protože to je strašně podstatný, jako tam je každý detail po sobě. Je. Prosím vás, a tohle je jedna tatarka. Ano. A sýry jsou od tří různých výrobců, nebo vy jste udělali tři různý? To je od třech různých, my nevaříme. Od třech různých výrobců, ale jenom pak, když se podíváte, tak je to jasný, který je ten jako vhodný, dobrý. Tenhle, ne? Tak jako jo, jste dobrý, no. A tohle je seschlotina. Bačkora. No, bačkora. Ten byl čerstvý, pak ale přestal být čerstvý a pak ho někdo... Je to ta třicítka, to vidíte. Ta třicítka má malý obsah tuku, takže se pak stahuje. Jo, to je třicítka. To je stará třicítka. Tenhle ten je co? No to bude taky třicítka. Tam se nejsem jistá, jestli to není třeba Ajdam 45, ale... Jo, ale tohle je třicítka v lepším stavu než tahle, ne? Silnější podrážka. A tohle to už je Gouda? To je Gouda, ano. 45. To je Gouda, no to je vidět, to má i tu barvu a, má, no. No a hlavně dělaná na másle, to si taky vidíte, ne, ten rozdíl. To nevidím, ale vidím, že je tmavší. Pane profesore, ochutnáte kousek tady jemnoučky, jak si upaví. Je večer, to už můžete, ne? No prakticky můžu, ale zaujalo mě ta Gouda, že je taková jako tmavá, že jo? A to není tou Goudou, to je tou strouhankou právě. A to je ta panko. Vám nabídnou. A že je to smažený to vzít takhle? Jo. Na másle. Děkuju. Ale to chce, prosím vás, pane doktore. Tatarku. To musíte tatarku. A to tam takhle jemně. Jo, já taky, no. Ale na sako, abych to... Tak. Je ta Gouda? Mm-hmm. Jo. A to je Gouda. A to je velmi dobrá Gouda. A je to teplý ještě? No. Že jo? Jste to přihřejvali? Ne. Udržovali jsme to při životě. Jo, ale...
Jak jste na to přišli dělat top ten? Já myslím, že smažený sýr je věc, kterou hodně lidí prožívá tady, ne? No to jo. Čo? No hodně, hodně. Kolik tam máte lidí? Tak jako co se to účastní? 32 tisíc sledujících. 32 tisíc? 32 tisíc na Instagramu. Ale tu naši smažákovou mapu shlídlo asi 250 000 lidí, no. Vy jste udělali smažákovou mapu. Jo. No. Takže když někam jedete na výlet a chcete si dát smažák, tak tam přesně napíšete, do jakého jedete města a vyskočí vám právě ty recenze, fotografie. Jaký je tam, kde smažák? Jo. Jaký mají přílohy a tak. Hm. No to je výborný. No. To udělejte i aplikaci smažák. No ne, ale tak to je úžasný, takže to je v podstatě... Srdce smažák, tak jo, můžem. To jsou takový jako Google mapy na sejra. Dá se to tak říct, no. No tak ať vám to dá Google do svých map taky ještě. Smažený sýr rubriku a ukáže. No, ale ono se to někdy takhle, tenhle je výborný teda, ale ono se to pak někdy zkazí. To je ta mapa. No, to je ta mapa, to je přesně ono, no. Jo, takhle, no tak to je krása. No a nápad vlastně hodnotit smažené sýry, to bylo vlastně jenom pro nás, pro kamarády. My jako ze srandy, no, jako je to tak, no. Vlastně to mělo být profil třeba pro 20 lidí. Vůbec to nemělo jako vyjet někam takhle jako daleko. Stáce. No, no a tak to je krásný, že to tak lidi zajímá, ne? Šokující. Pane Bodvárko, chcete si vzít tohle domů? Hele, ale můžu se já zeptat? No. Vy jste ale jako řekli, že ten smažený sýr pochází z první republiky? Nepochází, je to italská věc. Z Itálie. Ale já jsem vždycky žil v domění, že smažák jako náhražka toho masa, že? No taky, no. Že u nás nebylo masa, no, no, co dělali no, smažáky. To nebylo co právě smažit, tak trošku. Jo, jo, je to tak, pak se právě dostal do popředí, no, protože lidi neměli na ten řízek, tak začali já smažit ten smažák. Za první republiky smažáky nebyly. Byly, ale no, smažák byl předkrm. Smažák byl jako vlastně luxusní delikatese. Přátelé, mám pro vás důležitou zprávu. Pan Cristoval nejí živočišné sýry. Podívejme. To snad není pravda. No tak pane profesore, je to na nás. Přijměte. To je ta Gouda nebo ten blbej? Goudu. Goudu. Goudu a tady to pak... Moje ráda, protože já budu najedený. No a zbytek dáme lidem. On nejí živočišné... Jo, vy nejíte vůbec maso, že ne? Taky ne, maso taky ne. Maso, a co jíte? Všechno ostatní. Co? Všechno ostatní. A co zbývá? Všechno, jenom to není, jenom to no, není živočišný. Obilí. Tak. A prosím vás, tatarky, ty to ovlivňují taky. No tak to hodnotíte na tom webu taky? Taky hodnotíme tatarku, no. A tahle ta je jaká? Tahle podle mě je dobrá. Ta je velmi dobrá. Jde o tu velikost těch kousků, jestli je to opravdu celý domácí. No ne, jde o to, z čeho je, jestli je čerstvá, jak je taky nakořeněná. Je to tak, co? je to tak. Vlastně já si to, pak je možná to vezmu tuhletu. Ale my Češi jsme na to jako specialisti. Jo. Za tatarku utratíme o 40% víc než za ten kečup třeba. Jo. Mm. A ten smažený sýr, to jste studovali, jak se to jí po Evropě? Studovali jsme to. A jak to je? No nejvíc my vedeme, úplně nejvíc. Pak samozřejmě jedou Slováci, Poláci, Rakousko a i v Řecku ho docela jako jedí. Ale my jsme jako v totální topce, no. Ale to je teda pozoruhodný, no. No u nás je to asi 6. jídlo v žebříčku nejvíc jedených jídel. Opravdu? Je to tak. A nevíte, co je první náhodou? To nevím. To nevíte? Ale 6. jídlo nejčastější. No to je ohromný. A z hlediska takových těch hodnocení zdraví a toho to vypadá jak? No tak nějaký ty hejtíky dostáváme na těch sociálních sítích jako pěkný, jako jak jsme tlustý a tak, a jestli jíme jenom tohle a že máme tohle a tamhle to. No zdraví to samozřejmě není, to všichni víme. Ale tak i zdravé jídlo není zdravé, když se jí tak, jak se nemá jíst. To je tak, to se všim je, ale jednou no, za často, pravda, no, ale tak... člověk potřebuje, to je vyprošťovák. Emocionální vyprošťovák. No, to je pravda, jo. No, pravda. Jako je to tak, když je mi bídně, dám si smažák. A vy to máte takhle napojený psychicky? Mám nějakou debku, podej mi Goudu.
Tak jako často mi pípne mobil, že mi píše, dala bych si smažák. Dneska se to tady nedá zvládnout, tak jo? Jo. Ale no, tak to je ohromný, to jsem ani nevěděl, že to všechno je v možnostech toho sejra, toho budu taky jíst častěji. Anna Lucie Helešic, Terezie Kučerová. Teď, dámy a pánové, to bude pro dnešek všechno. Těším se s vámi za týden na shledanou, zatím Divadle Archa nebo u televizních obrazovek, ale na závěr ještě Ben Cristovao zaspívá svoji písničku. Ben Cristovao! Si říkám, že bych to chtěl vrátit zpátky, víš, tam, kde jsme ty a já posílali druhýho výškam. Občas si říkám, že bych to chtěl vrátit zpět, když tě splíkám, slovo občas ztratí význam. A ty jsi knížka a já šťastný, že dovolíš mi číst a víš, jak máš říct, když občas nejsem, kým mám být. A kdyby si mě znala víc, než jsem kdy sám sebe znal víc, tak jak jsem tebe měl znát víc, abych tě už nenechal jít, jak dřív. A tak doufám, až budeš zhasnout, že si pak zas nejdeš za mnou, yeah, jak dřív. Vždycky jsem doufal, že to budeš zrovna ty, budeš ta poslední. A dřív jsem štěstí hledal jinde, vím, že ty jsi čekala moře dní. Když se všechno vrací dolů a ty a já už nejsme spolu. Vždycky jsem doufal, že to bude zrovna ty, budeš ta poslední. Nechtěl jsem psát love song, to je snad poslední love song. Naposledy říkám běž a nevracej se za mnou. Cestou, kam jdou lidi jako já, všechny domy spadnou. Ty řeky vyschnou, ty kytky spadnou, je to za mnou, vidím hořet korotoč na pouti. Pouštím po letech tvou ruku, znovu stojím sám na poušti. Ty mi opouštíš, víš, že nejsem zlej, ale věř mi, baby, tady nechceš bej. A tak doufám, až půjdeš zhasnout, že ty dveře zavřeš za mnou, jde na klíč. Vždycky jsem doufal, že to bude zrovna ty, budeš ta poslední. A dřív jsem štěstí hledal jinde, vím, že ty jsi čekala moře dní. Já čekám na tebe, jak palmy na vodu, spínám listy do nebe. Já čekám na tebe, ne, oh.